Ne, já jsem celou dobu neměl zapnutý mikrofon. No nevadí, tak, ahoj to lidičky. Omlouvám se, keď jste mě nemohli předtím čut, já jsem měla vypnutý mikrofon, já jsem si ani nevšimla, že já mám vypnutý. Až potom, jak jsem ho zapla, tak jsem si potom všimla, že jsem ho měla vypnutý. Omlouvám se strašně moc. Keby něco, proč jsem nestreamovala, že nestreamovala dlouho anime. To je všetko, co vám mám povídat. Anime a anime. To je všetko, co jsem já vždycky za svůj život robila, než jsem já oneho. Já jsem proběhla. Ale jdu zpátky tam. No, tak omlouvám se, keď jsem měla vypnutý ten mikrofon, strašně moc se omlouvám, že jsem aj nestreamovala, ale možno, že nebudem dávat na TikToku videa už, lebo nevím, jak se to tam what the fuck? Já jsem nenačítal jeden nextbot, alebo jak se to volá bot, nextbot.
No, to je jedno. Aj sa ma nepýtajte, proč mám furt taký rovnaký avatar, lebo nemám žádné robuxy. Ale... Lebo my už nejdeme kupovat ty také kartičky robuxové, lebo už ten důvod nechodíváme. To je všetko, co vám můžu povídat. Tak to jsem chcela povídat. Předtím jsem hovorila, že něco, že já už nevím co. No tak nevím, už jsem zabudla. Keď nevysprávam tak moc nahlas, tak mi musíte ešte povedať, aby som vyprávala nahlas, lebo net mám tuto takú nejakú vec, nevím, mám mu povídat? Nějakou takú, něco na mikrofoně, nevím, jak se to volá už. Něco také na mikrofoně. Napište mu, ne. Keď nevím, na co mu budeme to, ale ok. To ani nevím na co, na to budeme potřebovat. Počkej, to je dark? Jaj, upsi. Někdy sa ja mýlim. Keby něco, tak za chvilku už půjdem, lebo zajtra je škola a aj druhý půjdu do školy nějaký. Keď nejdete do školy, tak jste nějak tak větší. Nevím, jak tomu povídat, ale že větší, nechci povídat, že starý. Je větší starý. Nechci vám jakože tak nějak povídat, že jste starý, takže povím radši větší. Čekajte, musím se podívat, lebo venku nějaké děcka vyklikají, jak nevím co, jak nevyslušné děti, ale to jsou celá já skoro. Takže já se jdu radši podívat, dobré, a fuck. A keď mi půjde stream, ale já nevím, jak se mám zastavit. Takže já si iba vypnem zvuk. Tak a fuck. Hej, normálně víte, co jsem je viděla venku? Normálně ty děcka, jedno děcko skočilo na to druhé děcko. Normálně. Já se snažím, aby som sa nesmiela, lebo ja sa smejem divne, aj keď možno vám to nevadí, ale mne to nevadí, jak sa smezem. Tady dám takto, aby mohli jít. Takto. Tak, aj keď to je nějak tak vidět. Iba jakože... Totok. To až potom. A možno, že tady jeden, dva, tři, čtyři, potom zpátky. A už nemám. A keď možno, že sú nejak tak divná, vevej, alebo jak sa chovám, tak sa omluvám. Ale je to můj život, je to můj život. A keď nejsem dobrá, ale ok. Jsem dlouho tam nebyla. Moje zlatícko, kde si bylo dlouho, omluvám se. Jaké mini! Jaký mini! Já jsem dlouho nebyla. Já si ani nepamatuji, já si pamatuju o to. Jakože nepovím radši nic, ale za chvilku vážně končím, lebo už je dost času. Omlouvám se, když je tak nějak to video krátké. Lebo jsem povídal předtím, že jdeme potom do školy. Omlouvám se. Napište mi aj do komentáru, jaké hry mám hrát potom. Lebo já vůbec nevím, jaké hry mám hrát.
Je to nuda, iba keď hrajem furt Evade. Někdy Playball, ale Playball mě nějak to nebaví. Napište mi normálně do komentáru, jaké hry mám rád. Nevím. Nebo normálně už to nejde, to vám povím. Já si musím pohnout, ještě za mnou, je. Ještě za mnou. Jo, ještě za mnou. Ale už nějak tak ne. Keď bude něco 19, 20 už vypínám, nebo za chvilku aj tak půjdem spát. A ještě si musím aj nějak tak užít hru, než dojdem do školy a vyzkoušám aj jeden pan učitel a Péťka. Jakože není to srandovné dostat Péťku, ale já jsem nějak tady nenaučená na Péťku. Jakože myslím, že naučená tak, že když jsem předtím dostával též Péťky, ale jsem měla dobré známky ještě plus ten. Takže to se ti může aj zlepšit. Kdyby něco za... čekajte. Kolikátého je? 9. Za 6 dní mám jmeniny. Jakože není to také jakoby že narozeniny. Ale to nevadí, už jich mám blížší. No možná, že mám 15. 5. jmeniny, alebo aj mám v 12. 5. jmeniny. Ne, 15. 5. já tak si to řekla. No já mám za chvilku aj tak vybité, ne? Sluchátka. Ne, koľko jsem si jich nabíjala. Já jsou ale taká. Ať si nerobím srandu, ale mám za chvilku vážně vybité sluchátka. Ani mi možná neudržá. Ale udržá však. Lebo za chvilku končí. Nějak možno za 2 minuty. Nevím. Za 50 sekund. Nevím. Já nepoznám, já se neznám z těch oných. No tak nevadí, a tu budeme aspoň robiť takto, lebo někdy se opropuješ, že tam je jeden oný a že mi bude naháňat. Máš moc cestu odou. Nie. Hej, nežije 10 se. Ty. Počkaj, ten není který má ten oný, ne? Jo, nemám. Takže, čeho jsem chtěla pokračovat? A omlouvám se, že toto video nebylo také, že nic moc. Lebo já nemám nějaký taky čas na videa. Ale možno zajtra to žije. Nějak tak to... nevím to. Za chvilku končím. Dobře, tak nic. Můžu to použít? No, nefunguje to. Možná třeba, jestliže... toto. Dobre, tak čaute lidi, uvidíme se možno, že zajtra, pozajtra, alebo sobotu. No, tak čaute, majte se, já si jdu dát oného sluchátka dát na nabíjačku, lebo už jich mám nějak 5% nabité, iba. Musím si koupit nějakou takovou větší onu. Tak papa, majte se.